To je to nejhorší stvoření na světě. Nejenom, že tě může zabít, ale dokonce s tebe může udělat stejnou krvelačnou příšeru, jakou je on sám. Jak si z tohohle vyvázl, to už si vůbec neumím představit. No to se ti fakt nedivím. Napadla mě ale jen jedna jediná mysl. Celá místnost byla zatemnělá a já si vzpomněl, že jedna světla schoří. Vyježel jsem tady k oknu a trhnutím rozhrnul záclony tak rychle, že úplně vůbec nestačil zareagovat a zmizel v plamenech. Oddychl jsem si, ale měl jsem velikánský hlad, tak jsem se začal ládovat vším tím báječným jídlem. Myslel jsem si, že už je všechno za mnou, ale v tom jsem uslyšel tichou linké volání. Budu hádat. Bludičky, zlé bíly, nebo hejkal? Ale kdepak, nic takového. Šel jsem za tím hlasem, protože jsem měl tušení, že to není zlý hlas. Že to je hlas dobrá. V nejvyšší věži jsem našel celu a za mříže mi volala krásná princezna. Odemkl jsem dveře klíčem, který visel vedle, ale ne tak, aby na ní dosáhla. Pustil jsem jí z celiny. Radostně mě objala, děkovala, i pusu mi dala. A potom nasedla na koně a odjela za svým princem, který na ní trpělivě čekal. Ach jo, myslela jsem, že zůstane s tebou. Ale díti, co by dělala s oslíkem? Mně to líto nebylo, hlavně, že jsem jí vysvobodil. Já se vrátil k hostině, dosyta se najedl a usnul v honosné posteli ve vedlejším pokoji. A tu najednou jsem se probudil a byl jsem na své slámě vedle koníku a spadl mi obrovský kámen ze srdce. Byl to jen sen a já byl zase tam, kde mám být, kde je mi nejlépe a kde mě mají rádi. Tedy tady u nás doma v Čeřeništi. Oh,
Thank you.
nebi o málu, o větší přídek duchu princeznám. Stavěnej z křišťálu, sahá k nebi pomálu, o větší přídek duchu princeznám. Cestou za svou bílou nevěstou, jiná mě na tom světě nebaví. Na vás zase příští rok. Zase.